Nazdar, chlapci. Mám pro vás další misi. Půjdete se podívat za starými přáteli, za Bahnary. Doufám, že to zase není nějaká blbá civilní akce. Na takový pitomosti teď nemáme čas, kapitáne, musíme... Mlátit Charlieho, jak to jenom jde, já vím. Neboj se, posílám vás na průzkum kolem jejich vesnice a můžete vsadit boty, že tam bude Viktor Charlie někde smrdět. Takže Kongové zase otravujou horaly? Ne, tentokrát je to NVA. Do prdele, pravidelný vojsko. No tak, na ty se moc netěším. Jo, ty noční minometné ohňostroje jsou rozhodně prací jednotek NVA. Bahnarové poslali zprávu, že se kolem pohybují uniformovaní Vietnamci. Velitelství tam poslalo vrtulník a málem jste měli na krku další operaci Najdi a zachraň. Tentokrát měl ale vrtulník štěstí a doletěl domů. Vypadá to, že to tam bude pěkně horký. Jako samo peklo, nebo brzo bude. Vezmeš si celý tým, Steve. Charlie tam musí mít aspoň jeden tábor, spíš víc. Prozkoumejte oblast kolem vesnice, Montaňárové to rozhodně ocení. Přistaneme ve vesnici? Ne, Phantom vám dnes ráno vypálil novou přistávací zónu. Je to pár mil od vesnice, stačí sledovat koryto potoka a dostanete se tam. Úkol je jednoduchý. V podstatě najdi a znič. Vrtulník už je na cestě. Připravte se. A jen tak mimochodem, Steve, dostaneš to volno ještě tenhle týden. Tak to neposer. Super. No, každopádně dámy a pánové, já jsem do toho moc nechtěl mluvit, protože... se rozhodl, kámo, že prostě, když to nemá takovou sledovanost a nervuju se tady u toho, že to prostě musím dotočit, protože to je moje srdcovka. Potřeboval jsem 2 týdny dovolenou od tohohle, protože to je strašný peklo, tady ta hra, ale já to prostě dohraju na tu těžkou obtížnost, i kdybych se měl z toho zbláznit a je mi jedno, jestli to někoho zajímá nebo ne, protože mě to sakra zajímá. Každopádně, já se kouknu, co máme. Jo, my máme tohleto, že jo, tak to dáme pryč a vezmeme si M16, protože pokud si dobře vzpomínám, tak by tady měl být s náma Bronson, ale nejsem si jistý, kde jsou zásobníky do M16, tady to nahoře, jo. 7 zásobníků do M16, tady nějaká sniperka, Tomík, AKčko, oh, je tady double brokovnice a místo toho tak bych si vzal zase pistolku s tlumičem. Tak vezmeme si co nejvíc nábojů úplně do všeho, kdyby náhodou, tak každopádně chtěl bych poděkovat ještě všem členům a všem donátorům, kteří podporují tady ten kanál, neskutečně si vážím vaší podpory a dámy a pánové, jdeme asi na to, vesnice Bahnar, tady už jste byli, BTV, pokud se nemíním, copyright hudba. Kamo, už to zase, už jsme zase tady. V té katastrofální týpocem, ty můj radisto. Ať ten vrtulník vypadne. Co, jak třese? Rudá váško, tady hrot jedna, příjem. Třesavka. Hrote jedna, tady rudá váška, příjem. Rudá váško, tady hrot. Pošlete zprávu hotelu 6, že výsadek proběhl OK. OK. Budeme podél modrý čáry, příjem. Tady rudá váška, rozumím. Míříme k vesnici Bahna. Cesta nás povede podél koryta řeky Keban. Příjem. Kámo, já se konečně vidím. Jedna, konec. Já konečně se vidím na té mapě, kámo. Já jsem to neviděl a nešlo to ani nějak to. Já konečně se vidím. Tak, jdeme podél řeky tady, prej, údajně. Akorát přemýšlím, kudy se tam dostanem. Protože tady jsou ty blbý křoví, který nejdou projít. BTV. Ne, nejdou prostě projít. Prostě, tohle nepůjdeš. Nemáš vůbec tady žádnou moc, hlavně jste nám to tady rosto. Tady bys to mělo dát nějak projít podél toho, ale... Jo, tady to prostě nejde, kámo. Prostě ne. Hra řekla, že ne, tak ne. Tady prostě máš cestičku, tak půjdeš po cestičce. Co to do prdele bylo? Ne. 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 Ne, hrajeme od začátku, nic se neděje. Přistáváme, nic se nestalo. Ty vole, kámo, děláš si prdel, tam byla nějaká bomba. Vole. Zapte je všechny, však si je
jdeme okamžitě a střelbitě zničit tu blbou bombu, která tady je. Kde je? Granát! K zemi! Ty vole, ty jsi blbec! Vole. Granát! Chci podat hlášení. Rádio připravený. Pořádku, Deforte? Ať ten vrtulník vypadne. Rudá Hotel Váško, 6, tady Hrot 1, příjem. Přistávací zóna byla zaminovaná. Míříme podél modré linie. Kamo, to je zaminovaný. Rudá Váško, tady Hrot. Pošlete zprávu hotelu 6, že výsadek proběhl OK. Budeme podél modrý čáry, příjem. Co to tady vybouchlo? Já chci Nuta schválně. Hrot 1, konec. Pronte v konstre. Nuté, zkus to. Výbor. Já mu to dám Nutovi. Míříme na západ. Drž se koryta potoka. Ano, Trunksy. Ano, Trunksy? On jde taky do té díry. No a koukej, teď se odbouchne. Trunksy. Kamo? Já už jsem to asi odbouch. Let's go. Kropron se v konstre. No a máme jít asi turmo, ne? Že jo? Vypadá, že se Bronson konečně umeje svý černý noj. Hele, vole, tak. Tak dost. Serte na to. Proč jdeme tudy, Botovo? Nemáme jít na druhou stranu, Nuté? Míříme k vesnici Bahnar. Cesta nás povede podél koryta řeky Kebana. Kebana? Kámo, děláš si ze mě prdel? Tady na každý cestě je tady bomba. Aha, najednou tam bomba není. Najednou tam bomba není. OK, co ta hra dělá? To mám jako fakt jít za tím Nutem celou dobu, jo. Pronte, ponstre. Jako já mám jít fakt za ním celou dobu, abych neumřel. Tak jdi už. Ty vole, tady bude pastí dneska jako blázen. No holce, držíme za Nutem, jako já to nevidím. Ta grafika je taková krásná, že já vůbec nevidím ani ty pastí. O bože. Ty vás stejně, dámy a pánové, jako ty v té džungli, v tom Vietkongu, teda v tom Vietnamu, to muselo být těžký, jako. Bando! Bando! Kde je? Odkud si střílí? Honstre! Tu meta? Tamhle nahoře. Tady je! Uerery! Ty hoši, jako... Dobře jsme tady vybombili. Dobrý. Chci podat hlášení. Dobře. Rádio připravený. Čím víc ty vystřílíš, tím jí já ponesu. Hotel 6. Tady Hrot 1. Navázali jsme kontakt s nepřítelem. Zřejmě minovací družstvo. Hrote, tady šestka. Rozumím. Dejte si pozor. Minovací družstvo? Šestko, tady Hrot. Rozumím. Konec. Dělej, Nuté, jdeme. Jdi dál. Jojo, tak jdi ty vole, ty jojo. Tady bude určitě zase hromada bomb někde. Ty vole, jak se rozeběhl, ne? Ty vole, kámo, tak ty jedeš. Co je? Fajn, veď nás. Tak rozuměj a dělej, ty vole. Trunksy. Ježiši Maria. Oh, hevedy, tady zase někde budou, ty vole, já už to úplně vidím.
Tamhle jeden, hvidy, hvidy. Ty chcípneš! Are you sure about that? Co či je za? Bahne? Tady něco před náma bylo, bahne. Cípneš? Nažerte se olova, ryžožrouti zasraný! Tvoje, jich tady je, kámo. Tak pojďte si pro mě! Hnosnej rudej prasata. Chci podat hlášení. Kamu nekeci. Ty střílíš, tím jí, já ponesu. Jasně, jen si vezmi. Jsem. Hotel 6, tady hrot 1. Měli jsme další kontakt, příjem. Vypadá to, že se nás jenom pokouší zpomalit. Příjem. Pokouší se nás zpomalit. Hrot 1, tady 6. To se mi nelíbí. Pokračujte k bodu makrel. Příjem. 6, tady hrot 1. Rozumím, pokračujeme k cíli mise. Konec. Bod makrel? Míříme k vesnici Bahnar. Cesta nás povede podél koryta řeky Kebana. Trunksi? Kebana? Jako jich tady hodně, kámo. Už by tady snad žádný pasti být neměli. Snad. Moc tomu ale nevěřím, ty vole. Ale Asiati? Ratata, kurva, ratatata. Vidíš ho někde? Hybidy, hybidy. Jau, to docela bolelo, ty vole. Monstre! Ty vole, tady někdo střílí. Čičinala! Ty vole. Ty jsi taková čičina. Další, jo? Další hybidy. Jen si ber, mám dost. Super, ale hybidy já je moc nevidím. Jak se ti to líbí, zmrde? Odkud střílí? To tady je! Nehybej se, musím tě to zavrát. Jo, teď mě vaš, ty vole, ty jelimane. Oh, tady přede mnou. Tady ještě někdo. Vidím nepřítel! Vidíš nepřítel, tak střílej, ty debile. Kámo, že jich tady je, ale. Ty vole, další bomba, já se z toho poseru. To se prostě nedá tady chodit, tady to je všude zaminovaný. Já mám nové VHčko, dámy a pánové. Kde je ten nut? Já potřebuji, aby nás vedl. Jen si ber, mám dost. Fajn, veď nás. Jojo, Trunksi. Tak jdi, Trunksi. Kde je? Odkud střílí? Sakra, vidíte přítele! No tak ho zabij, ne? Svíně komouska! Kde je tu už, ty vole? Klape, vy se nemíte ani trefit. Kde je ten blbej nut? Fajn, veď nás. Dí nás už víc, ty debile. Kámo, já to nezvládám psychicky tu hru. Jdeme. Krok, Ronske, Ponstre. Jasně. Pojďte už. Tady byla ta bomba někde. Pokračuji podél potoka. Jdi, ty vole, já nevím, kde jsou ty bomby, ty je vidíš, já je nevidím přes tu grafiku. Hroznou. Teda hroznou, dobrou na tu dobu jako, ale teď bohužel. Jdeme. Dělej. Jdi.
mě jebne, kam mě z toho nuta normálně hrábne. Co je? Jen si ber, mám dost. Zase tam je. Mě zajímá, kolik jich vy zabijete, zatímco já je tady kosím. Já ti dám bokegu, vole. Už takový bokegu, že uvidíš. Ty vole, trunksy. Veď nás. Veď nás. Rozumím, trunksy. Tak jdi. Jen si ber, mám dost. Super. Ta M16 má strašně málo nábojů. Hodně zásobníků, ale málo nábojů. Už se jinak blížíme. Makrel, bot makrel, už tam budem. Děj makrelo. Jak je to na tu těžkou obtížnost, tak je tady strašně moc. Jestli to teda takhle funguje. Co je? Děj. Ta voda, ne? Let's go. Tudy mi neprojdem. Sakra. Tudy neprojdeme. No a co teď, Trunksy? Najdi cestu do vesnice. Ano. To jsem zvědavej, co najdeš. Aha, tak tohle bych třeba jako nevěděl. Že mám jít tudy, to by mě nenapadlo. Tak máme tady toho Nuta přece. Nut je velitel, velitel Linky. Tady byl jaký pasti zase. Ty opice. Pronsky v onstre. Kam, proč jsou tak pozadu? Jdi, makrelo. Maria. Kde je radista? Stůj! Chci podat hlášení. Frekvence nastavená. Aha, dobří. Dobře. Hotel 6, tady Hrot 1. Opustili jsme modrou čáru a jdeme přes džungli. Zkusíme dosáhnout bod Makrel z jeho východu. Příjem. Hrote 1, tady 6. Rozumím. Dejte si pozor na pasti. Příjem. Ježiš, zase pasti. 6, tady Hrot 1. Budeme mít oči na šťopkách. Konec. No, to nevím. Do toho. Začínají mě svrbět prsty. On se poškrábí o nějakou panži. Jestli nějakou najdu, vrazím tý do prdele, doktore. Co ty na to? Jo, tak to bych chtěl vidět. Nuté, pojď, prosím tě. Musíme se dostat co nejdřív do vesnice. Jo, trunk. Zkusíme projít džunglí severozápadně k vesnici Bahnar. Kam šel? Tady. Severozápadně, jo. Past! Jo. No, tak toho bych si nevšiml. A nedá se prostě zničit nožem jenom. Nedá. Kurde Nuté, vypadni. Tak, pokračuj. Zkusil jsem to nožem, někdo mi psal do komentářů, ať to vyzkouším nožem, nefunguje to. Možná jiná technika, já nevím.
šli před náma, Trunksi. Myslím, Vietkong moc blízko teďka. Tak jdeme. Krofron jde v konstre? Tute. Čuji, čuji! Zastavte palbu! Hotel 6, tady hrot 1. Jsme asi kilometr od bodu makrel. Další munice? Právě jsme narazili na nepřítele. Vypadá to, že se stáhli do lesa. Příjem. Hrote 1, tady 6. Snažte se dostat do vesnice co nejrychleji. Taková koncentrace nepřítele kolem vesnice se mi nelíbí. Příjem. To je ono. Šestko, tady hrot. Rozumím, konec. Jako jich tady fakt hodně. Nutro, pronte, ponstre. Okej. Co by mě zajímalo, jestli tenhle cápek jako není nějaký to, ale možná hýly. Kde seš, prosím tě? Kde je ten nut? Nute? Už jdu. Kamo, prosím, zaveď mě tam. Vietkong blízko. Vietkong blízko, fakt jo. Pronte v konstre. Vietkong blízko, prej. Pronte v konstre. Trunksi? Pozor, tamhle je cíl! Ty vole, před náma. Je jich víc! To až jich tady je, kámo. Kámo, s tou grafikou nejde vůbec nic vidět. Au, au, záda, záda! Dobře, čím víc ty vystříníš, tím já ponesu. Ty vole, kámo, záda! Zabili jste ho. Co tady děláš, ty vole? Ty vole, dobře. Kurva, Vietkong! Tak ho zapte, ne? Kámo, Bruce, ty jsi idiot. Tamhle je budoucí mrtvola. Kde ho vidíš? Tu máš, hajzle! Jau, odka. Další! Já prostě nevidím v tom křoví, kámo. Tady je. Dobrý, zabili jste. Budeš jako novej. Dobrý, vyhýl mě. Kus mířit a nebudeš potřebovat stole. Tak, dobrý, v pohodě. Radista, na toho kašu toho teď nepotřebuju. Kde zase? Tak, pojďte se pro mě, hajzlové. Kračuj do vesnice. Rozumím to. Kamo, zapte ho už. Pojď si pro náš. Zabijete ho. Vietkong! Kámo, Nute, kde seš? Jdi už! Dumáš, hajzle! Ronc, ne? Kračuj do vesnice. Jo? Ano. Tak pokračuj do vesnice. Dobře, čím víc ty vystřílíš, tím míň já ponesu. Kámo, tak děšu. Kračuj do vesnice. Ano. Kámo, on ani sám neví, kam má jít, ty vole. Ten pecival. Já bych šel sám, ale já už se pamatuju tady ty mise.
No. Teď se přeskočil, kam dál? Jo, před náma je někde nepřítel, okej. Okay. Ach jo, doufám, že tady nebudou někde nějaký bomby zase. Du pronte fonstre. No, asi jsem šel dobře. Bot makrel. Hotel 6, tady hrot 1. Jsme asi půl kilometru od cíle. Našli jsme 3 mrtvý montaňáry. Příjem. Hrote, tady 6. Rozumím. 3 mrtví civilisti. Sakra, to je mi líto. Pokračujte v misi. Příjem. 6, tady hrot 1. Rozumím, konec. Ta propaganda je dost o ničem. Ty vole, oni je tady pozabíjeli normálně. Mrtví ty. Jdeme dobře vůbec? Vesnice Bahnar je jižně odsud. Dole v údolíčku. Okej. Okay. Ale tady budou určitě někde. Ježišmarja, kde jste? Pokračuj k vesnici. Ano. Já jdu, kámo. A hezky tady prší v té hře, to se mi líbí. Taká hezká atmosféra. O, tady to hoří, kámo. Tady už jsme byli, BTV, pokud si dobře pamatuju. Do prdele, jdeme pozdě. Skurvený komunisti! Zkus mířit a nebudeš potřebovat stolik. Minometa! Nemůžeme tady čekat, až nás rozemelou na kaši! Deforte! Kam on minomety? Kde je Defort? Cipněte, parchaňky! Onstre! Odkud nás snajpí? Kde je ten Defort? Na, vezmi si to. Zavolám posily. Frekvence nastavená. Hotel 6, tady hrot 1. Narazili jsme na těžký odpor nepřítele. Celý oblasti kolem vesnice je pěkně živo. Žádám o vzdušnou podporu. Příjem. Hrote 1, tady 6. Kvůli počasí vám nemůžeme nic poslat. Budete to muset... Ty jo, teď je byl. Podávejte pravidelně hlášení. Příjem. Rozumím, 6. Hrote 1, konec. To jsou dementi. Sakra. Tak jsme na to zase sami. Do hajzlu. Zatracení piloti. Pár mráčků na obloze a oni se bojí vytáhnout. Jo, oni si chlastají a my tady tancujeme mezi scepinama. Zlikviduj nepřítele v celé oblasti. Tady odsaď šli, takže musí být někde tady. Dobrý, zabil mě minomet, paráda. 10 z 10 hra. Jsem rád, že se mi zase zapnul. Sakra. Tak jsme na to zase sami. No, propronte, monstre. Ty vole, mě jenom má jebne z týhle týry. Tak jo? Mě prostě zabije jako nic, prostě... Tak zrovna uprostřed bitvy jsem musel odejít. Tak dobrý, další dole. Ty vole, že jich tady je, kámo. Co je granát? Bacha, házím granát!
Na, vezmi si to. Jak se ti to líbí, zmrt? Ty vole, já se trefil, kámo. Let's go. Nute? Kde je ten nut? On je prostě poslední, ty vole, stopařa je poslední. Pojď sem. Najdi nepřítele. Všichni chcípnou. Právně, tak jdi. Ale trošku rychlejš, prosím tě. Ty vole, ne, já to nedávám psychicky, jdeme. Propnons de Fonstre. Kde je ten nut? Kámo. Ty vole. Profesionálové. Co teď? Asi máme jít sem. Nut pro fronte fonstre. Já na vás čekat nebudu, kámo. Tady nikdo není. Zlikviduj nepřítele v oblasti. Zkus mířit a nebudeš potřebovat tolik. Teď nás. Najdi nám nějaký cíle. Vietcong, hetroj! Cože? To bylo znamenalo co, ty vole? Pro fronte v konstre. Jasně, šéfe. Kámo, je to fakt hezký ty animace, jakože hledáš stopy a tak dále, ale prosím tě, nešlo by to trošku rychlejš, kámo. No bože, já se tady porozdínu sám, to bude rychlejší. Máme jít sem, nebo nemáme, nebo co? Tady je mrtvola, jdeme do skal. Hej, hej, kdo vás tady je šmejdi. Tady skáčeš jako pice. Jen si ber, mám dost. Choboď. Mám takový četnaj, vole, že dostaneš. Četnaj. S Landru jdeme dobře, no. A ty vole, tady skáče jak opice, já se se ani nevšim, ty. Pro fronte fonstre. Já nevím, kam má. Vole, kam mě zabije tenhle dement? Ne, já to nedávám psychicky. Ty krávo, zase tady od začátku. Jo, moje životy. Kde je ten doktor? Jo, je dobrý, já se vyhýlu sám, kámo. Jako čekat na krokra, ty vole. Zmířit a nebudeš potřebovat tolik. Pěkně, ty vole, kluci jako se činí tady. Jo. Granát! Tady máš, ty svňátku. Ty vole, dobře se odlítl. Kurva větlo, do něj! Jak se ti to líbí, zmrde? Už ti došly náboje. Jo, protože furt střílem na rozdíl od vás. Že oni vůbec těch křovík nejdou vidět, vole.
Dobře, jsem tady zakopaný. Dávejte si bacha, chlapi! Ty svině jsou všude! No, tak to nevím, jestli zvládneme. Monstre! Držo! Ty vole, tady mají zákop. Oni tady mají normálně zákopy, dámy a pánové. Zasraný komunisti! Jo, jiným dejte, ty vole. Ty vole, ale záda vepředu, vzadu, ty vole, všude. Ty vole. Dobře, čím víc ty vystřílíš, tím míň já ponesu. Monstre! No vidíš, takže s tím líp pro tebe, ne? Dobré, Evry. Kde je ten Defort? Zasraný komunisti! Na, vezmi si to. Kde je ten Hividy Hividy? Půjčte mi někdo zásobník! Buď ticha a dej mi to tvoje rádio, ty vole. Egrenzis 1. Mám na drátě rudou vášku, Sergio. Cože, teďka? Si z nás snad dělají prdel. Lepší pozdějc než nikdy. Hrote 1, tady rudá váška. Letíme pro vás. Kde jste? Jaká je situace? Příjem. Rudá váško, tady Hrot 1. Podařilo se nám pořádně Charliemu pustit žilou, ale pořád se jich tady pár prohání. Míříme k přistávací zóně. Příjem. Hrote 1, tady rudá váška. Rozumíme, jsme tam do 5 minut. Běžte k určené přistávací zóně. Zavoláme vás, až budeme poblíž. Příjem. Tady Hrot 1. Rozumím, konec. No, tak doufám, že nepůjdeme zase zpátky k té přistávací zóně. Nuté. To, že se konečně dostaneme. Veď do... nás k přistávací Hora. Zóně. Honem. Jo, to chci. No, honem. Honem. Honem, nuté. Honem, nuté. Ježišmarja, kámo. Honem, nuté. Honem, ať nám tohle, ať nás nezabijou. Utíkej. Oh, bože, to, hej, to starý, kámo, ty starý, jak to mám říct, NPC prostě, ty byly nejlepší, kámo, ne nějakej vrastu, vole, že cápek tam na tebe střílí a hned tě ududlá, tady, vole, cápek prostě čumí, rozmýšlí se, kam půjde, a pak jde, a jde si krokem, jako, já chápu, proč Američani prohráli tu válku už, jako, v té Americe, když na to tak koukám, teda v tom Vietnamu, když na to tak koukám, tak se ani tomu ani nedivím, ty vole, už. Tím samozřejmě nic proti jako toho, jo. Je to mission čistě ze srandy, chlapi. Vážím si každýho veterána, nic jako proti. Ale jdi už! Ty vole. Hibidy, hibidy, já už jdu, ty vole, hibidy. O, tady byl nějaký... O, tady byl minomet celou dobu. Můžete už sakra jít, hibidy. Kde jste? Ty vole. A jako najednou se mi to běží, přistávací zóna bude asi tam, tak já tam jdu, protože tady s těma hybidy, ty vole, to bude na dlouho. No, tady je rovnou i cestička, takže jdeme po cestičce. Samozřejmě už by tady neměl být žádný nepřítel, vykosili jsme všechno, co šlo. Hybidy, pojďte za mnou, vole, a jdeme. Tady přistávací zóna. Musí být. Tak. A pojďte už, vybidi, ty vole. Jalej. Ty vole, ale kámo. Čum, jak jdu jak posraný, ty vole, dělej. No, hurá. Mám na drátě rudou vášku, Sergio. Paráda. Hrote 1, tady rudá váška. Jsme kousek od vás. Další náboje. Radši s nima šetř. Tady Hrot 1, rozumím, konec. No a vypustíte to? Let's go.
Mám na drátě rudou vášku, Seržo. Už zase. Rudá váško, tady hrot jedna. Potvrzuju, žlutej kous, příjem. Hrota jedna, tady rudá váška, přistáváme. Připravte se, konec. Let's go. Doufám, že nikdo nejde za náma, tyhle. Hele, hibidy, hibidy, let's go. Tak leste, dělejte chlapi, já půjdu jako poslední. Minule jsem to zabugoval, kvůli tomu už to znovu zabugovávat nechci. Dobře, tak lezu já první. Musíme letět, tak polez dovnitř. Kámo, hlavně tam všichni vlezte, dobrý. Dobrý, máme misi za sebou, vesnice Bahnar. GG chlapi, oh. Vesnice Bahnar. Let's go, koukneme se, co bude dál. A uvidíme. Co se děje, pane? Slíbil jste mi volno a já jsem zase tady. Doufám, že se děje něco opravdu důležitýho. Je mi líto, že jsem ti musel přerušit dovolenou, ale opravdu tě potřebujeme. Pěkně se to tady podělalo. Kdybyste mě zavolal o půl hodiny později, musel byste dát prohledat půl čolonu. Tak co se děje? Vypadá to zle, Steve. Nelíbí se mi to ani trochu. NVA máme za krkem. Museli jsme evakuovat vesnici Jaraj a pevnůstku LLDB. Cože? Museli jsme to tam opustit, nemohli jsme to místo ubránit. Ale že to byla akce. Bum, prásk. Škoda, že jste mi nedovolil vyhodit to do luftu o půl hodiny později, kapitáne. Bylo by jich víc na sračku. Už tak to bylo těsně. No, alespoň můžeme soustředit své síly k obraně našeho tábora. Aha. Myslíte, že se na nás pokusí zaútočit? Opravdu je to tak špatný? Je to horší, než si dokážeš představit. Máme spoustu zraněných. Žádal jsem o posily. Máme teď prioritu na dělostřeleckou a leteckou podporu. Chtěl jsem povelitelství, ať mi sem pošlou nějaké další chlapy, ale zatím jsme sami. Co s těma zraněnejma? Máme jich víc, než dokážeme zvládnout, a to nepočítám chodící zraněný. Jako tamhle ten pitomec, který by měl být v nemocnici. Podařilo se mi získat evakuační vrtulníky pro nejhorší případy, ale obávám se, že většina jich bude muset zůstat tady, doktore. Aspoň na čas. Charlie rozjel pořádně velkou akci. V celém sektoru se prudce zvýšila aktivita nepřítele. Jo, ale nejvíc ty aktivity je tady kolem, ne? Správně, Bronsne. Ty bastardi nám jdou po krku. Potřebujeme získat nějaký čas. Možná protiútok. To zvládneme. Jenom mi dejte pár chlapů a... A zítra budete žrát hlínu. Nebuď sračka, doktore. Ale ne, doktore. Můžeme je dostat. Zasáhnout a stáhnout se a... Dost, Steve. Možná později. Máme tady vrtulník. Potřebuju, aby se někdo podíval, jak to vypadá kolem té bývalé pevnůstky. Prý se tam shromažďují vojáci NVA. Chtějí nám skočit po krku. Jestli je to tak, tak je to ideální místo na nálet. Souhlasí. Letectvo zatím posílá jenom dva ptáky. Vy si prohlídnete okolí a určíte jim cíle. Pokud už je Charlie v pohybu, zpomalíte ho. Most? Čteš mi myšlenky. Pokud je to tak špatné, jak si myslím, letectvo vyhodí most do vzduchu. A já budu jenom sedět na zadku ve vrtulníku? Neboj se, dostaneš svou šanci zahrát si na hrdinu. Tak do toho, vrtulník čeká. Vezmi si sebou tady svalouna. No, OK. No, dámy a pánové, aspoň vidíte, co nás čeká příště. Každopádně, pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát like, popřípadě odběr na tady ten kanál. Mějte se a zatím papa, protože tohle bude docela masakr. Papa, papa.